A začneme něčím příjemným, tedy jak pro koho. Mirku, dovedeš si představit, že by tě partnerka postavila před hotovou věc a požádala tě o ruku půl hodiny před už připraveným obřadem? A nepřesvědčilo by tě ani to, kdyby oddávajícím byla Kateřina Kornová? Ale jo, takový Roman Šebrle, to je pro spoustu z nás superhrdina. Protože ta ho do podoby filmového Supermana stylizovala společně s jeho novou moderátorskou kolegyní Gabrielou Kratochvílovou. Děti zůstaly doma a zamilovaný pár vyrazil na 2 dny do Barcelony. To ale není jediné, čím svět showbiznesu dnes žil. Příprava muzikálové legendy Phantom Opery je v plném proudu. Tak vám jako úplně první ukážeme fantastické kulisy muzikálu, a to v koncertní hale na pražském výstavišti. Dovedeš si představit, že bys naspíval písničku, ve které by ses omluvil za všechny chyby? Ale Bořek Slezáček, ten do toho šel, naspíval písničku Zaspívej a má k ní i nový videoklip. Zítra dostávají školáci vysvědčení. Měl jsi ty někdy strach přinést domů vysvědčení s nějakou špatnou známkou? Tak my přejeme školákům, aby se zítra bát nemuseli. Držíme palce.